Grid Start je hra na Amigu z roku 87 na jedné disketě. Takže se bojím, že to nebude nic moc a tipuju, že to bude logická hra. Takže já to spouštím. Co se tady děje? Ještě to není vidět. To bych to taky musel nejdřív zapnout. Ale ono to stejně není vidět. Už. Asi si budu muset dopředu posunout kameru. Tak. A to můžu odmáčknout teda. Tak uvidíme, jestli to půjde vůbec. Grid start. Aha. Chce to po mně práci, abych klikal. Odevřeme disketu. Ježíš, oni to jsou opravdu formule, jak jsem si úplně původně myslel. To teda nevím. Se mi nezdá. No jo. Ale úplně simulátorově to nevypadá. A co teď? Ježišmarja. Grafika vypadá dost divně, teda. Ale to nebude 3D, to bude ze zhora teda pohled. Uvidíme. Tři obtížnosti. Profesionál, amatér, novice. Už si něco vybírám? Jo. Takže tady zkouška to nechci, tady se podepíšu, tak já se, počkat, podepíšu se M. Jo, nahoru dolů, ono to nepoužívá klávesnici. Dobře. A sakra. Takhle, takhle. Takhle. Trať. Bereme trať. Mexiko. Německo. Ale Silverstone. Dáme si Silverstone. Novice. Začátečník. A jdeme na to. To ono to bude 3D nakonec, ne ještě. Tak. Dělá to něco, nebo to? Červená. To je. A sakra. Tak to byl mega výbuch. Jo, já jsem nezařadil. Sakra, co to je? Ježíš Maria, tam je nekonečně formulí, ne? No, tak toto. Tam mám nějaký booster dole. No, už formule došly, už jsem poslední. Sakra! No plynulý je to jako blázen, ale... Mimochodem... Teď si všímám, že ta hra tam nemá ty pruhy, jednou jsem o tom mluvil, myslím v test driveu. Jsou pruhy přes silnici, aby to vypadalo, že se pohybují. Tady nejsou, ale jsou tady aspoň ty krajnice. Když jsem ubral, ježiš, kdo tam dává ty balíky slámy? Kol 99, jo. Cože? Pozice 24. No to je hra. 24 formulí je tam, a ne jako dneska. No i když u těch závodů formulí taky. I bude asi správný počet. A když jsou závody nějakých aut, tak tam je 5 aut a jsou rádi. No a tohle se teda moc ovládat nedá. Pustím plyn, čekal bych, že to vybere. No to jsem měl za jedna, a sotva jsem to vybral.
Ale jsem ujel jedno kolo. Zatáčka bude doprava. Hezky, vybral jsem první zatáčku. Už jsem jel za 6. Má to víc rychlosti? Asi ne. Čekaj, ještě takhle namačkám. No, jenom 6. Zpátky řadím, když brzdím. Když dám dozadu. A zařadím. Cože? Ono opravdu mám 99 kol. Už jenom 98. Co to má znamenat? To jako myslí vážně. Ale booster, když držím. Tak jsem použil booster. Držím booster, jsem přes 200. Ty balíky jak schrnu nahromadu. Tak to je zrovna taková no... Vždyť jsem měl jenom za 2. Kolik jdu za 2? Na to ani za 1 to nevytočím. No to jdu 80. A toho boostru mám nekonečno. To bude zase nějaká speciální verze, kde toto. Nějak načítovali. No, ten booster mi taky neubejvá. Podle mě by to mělo ubejvat, ty tečky. Že já tam mám nějakou nesmrtelnost. To je po ničem, tohleto. Teď dám escape. Co to dělá? A tady z toho už se nedostanu. Já tam zkusím jinou verzi hry, protože tohle to se mi nějak nezdá. Ne, že by to nějak pomohlo, ale když už jsme v tom. Zkusíme tuhle tu verzi. Má to posunutou ikonku někam jinam. Hele, co to je? Protektor. Tak zkusíme toto. No, teď se to načítá. Načítá. Dáme tam tu německou trať. Já se nebudu podepisovat. To je taková úplně nejrovnější, taky bych neřekl. A co je tamhle ta první trať? To je nějaká dvojtrať spojená vprostřed. Nějaká křižovatka nebo co? A to byla nejlehčí obtížnost. Si tady můžu dát ještě. No, tak to teda nevím, jak tohle se má hrát. Tak uvidíme, jestli nám ubejvá booster teďka. No a zase 99 kol, co to je za nesmysl. Ten první. To nejde. Skvěle doženu skoro. No dohnul jsem ho. Mně to přijde úplně stejný. Ještě se něčemu vyhnout, jo, v této rychlosti. Já jsem rád, že bych vytočil zatáčku. A stejně tu kameru mám teďka posunutou ještě jinam. Ještě málo. To je tím. No točka, tohle to nepauznu, no to je jedno. Musím si ještě opravit kameru. Mi to půjde.
se rozseká na hadry. Ještě nějak tak divně široká ta formule, když zatáčím. Jsem dokonce i brzdil tentokrát. Teď jsem nebrzdil. Co jsem to tam měl za rychlost? Teď jsem brzdil. Počkat, podřadíme. Tak to se nedá. Ale vzadu, v pozadí vidím nějaký kostel divný. To jede jenom 200, co to je za formuly? 90, to není normální tohleto přece, to mi nemůže nikdo tvrdit. Co když si to dám jako profík? Počkat. Jo, máme tam jinou trať. A zase tam nějaký kostel. To je asi to samý, ne? I to pozadí je tam furt stejný. 99 kol. Že jsou ty formule asi rychlejší, jo, nebo co? Já nevím, tohle, mohl tohle to někdo hrát vůbec, když to naprogramovali. Dokázali předjet aspoň jednoho. No, skoro, kdyby byla ještě chvíli rovinka, jak bych ho předjel. Ale on byl taky zničený. To nejde, tohle to přece. A tam zkusím dát ještě jinou tráť. Jestli tam bude pořád ten kostel. Silverstone, Belgie, tady je hodně zatáček, to mi půjde. Amatéra jsme ještě nedali. No ale je tam jiný prostředí. No. Nějaký jiný baráky a paneláky. Tak to je asi jediná změna a potom počet zatáček. A ty... Ty slámy tam budou furt určitě. Jo, dojíždím. Skoro jsem ho předjel, kdyby ho nesejmul. První zatáčka, kterou jsem vybral. A to jenom díky tomu, že nebyla tak ostrá. Ale co to má za... jako 99 kol. U čehokoliv. Jet. To teda nevím. Já ještě zkusím jednu verzi. Jestli to náhodou nějak nepomůže, ale pochybuju. Třeba tuhle. To už bude nějaká hack verze. Zajímavý. Verze 1. Tam byla špatná muzika, jo, tam je muzika. To zrovna jsem si chtěl přečíst ty verze, jak se od sebe lišily. No, ty to tady mají nahekovaný. Aha, to je kurzor. Kurzor myši. Že se tak snažili tohleto nahacknout. Kvůli divnou hru. Ty má 4 barvy. Pustil jsem to. Teď. To byl nějaký hacknutý workbench? Hezky, co to je? Třetí edice.
Tady to má aspoň obrázky. Pěkný. A vypadá to jinak. Hezčejc. Tam to byly nějaký nedodělaný verze, ne? To jsem zvědavý teda, jestli ještě pojedu na 99 kole, jestli budu moct vytočit jednu zatáčku aspoň. Hele, to už vypadá pěkně docela. Grid Start 3. Čekaj, já nespouštím nějakou... Ale to je úplně stejný, akorát že hezčí. To nemůže být nějaký třetí díl. Ale je tam trojka. No, uvidíme. A tady je jiná trať. A tady taky. To je asi jiná hra, jiná verze. Moment, já se podívám. Do seznamu her. Jestli to tam máme jako jinou verzi. To bude hned. Amiga. Takže se to jmenuje Grid. Ne, tady to máme jenom jednou. Grid Start prostě. Takže to bude ta samá hra. Nevím teda, proč jsou tam asi třetí verze. No. Ale třeba to bude hrát teďka. Jiný tratě jsou tam. Německý Alpy, jo. Trať. Dáme si tohle, vypadá Florida rovně. Mexická poušť. Dobře. Tak jak bude vypadat hra? Úplně stejně, akorát 99 kol, ale tamhle nějaký moře. A paneláky. Nejde použít booster na rozjetí. Co to? Nemůže mě to jenom zpomalit? Jsem osmej, teď nemůžu dojet nikdy žádnej jiný. Já nepojedu rychlejš. No, samý lesy jsou tam. Jo, předjedu ho. Předjel jsem jednoho, hurá. To se nedá. No já myslím, že by to stačilo. Ale je to krásně plynulý teda. Ono samozřejmě tady není žádný nic. Jediný, co se hejbe, jsou tyhle proužky. No, ale to vykreslení ty silnice vlastně taky. No, no ale plynulý to je. Ta silnice, ty cedule už moc ne. Tam skáčou, to je jasný. A nevím zrovna, proč do zatáčky dají tady ty balíky, který mě zabijou, i když jedu 20, jsem jel teďka. Ani ne. Jedu 7. Atomový výbuch. No ale co má tohleto za smysl? Tohleto už vypadalo aspoň pěkně jako hra. Ale když je tam 99 kol, to přece nikdy nikdo neujede. Takže nevím, co o tomhle říct. Líbí se mi tady jedna věc, a to je to, že já když nabourám do těch balíků, v té velké rychlosti, i teď malý, ale ve velký je to vidět líp. Takže oni tam nejsou jako statická věc, třeba teď. Ale já je hrnu před sebou nahromadu. To jsem ještě nikde neviděl u takových her. Tak to mě teda překvapilo. Ale jinak to, že čehokoliv se dotknu v jakýkoliv rychlosti. Teď jedu 70 a vytočil jsem to jen tak. Tu zatáčku. Tak hned vybouchnu. Všichni nepřátelé okamžitě odjedou samozřejmě. I když já bych měl výkon na to je dohnat, ale za prvý vytočit ty zatáčky, to je nemožný. A za druhý vyhnout se jim, těm soupeřům. To je taky nemožný. Ta formule je strašně široká. No, sejmou i oni. No, takže tohle podle mě vůbec se to nedá hrát, ale že si s tím někdo dal práci. Ještě tohle už vypadalo pěkně na začátku, ty fotky tam a všechno.
Hezky zpracovaný. 98 kol ještě. To je nemožný. A navíc nevím, proč ten booster. No, já to vytočím. To jdu za jedno. A když použiju booster, teď jdu 83, použiju booster. Počkej, to jsem zařadil, to nechci. Protože jsem to předtím vytáhl. Ne, já musím. Takhle. Takže jedu 85 rychlost s boosterem. A když pustím booster, tak jedu 83. To je ale to je maximální rychlost, to může být na zrychlení jenom používaný. A když pojedu za 2, tak už to nevytočím. Už jdu 118. No, to už nejde vytočit nic. No, takže tohle se podle mě vůbec nedá hrát. Vůbec ne, co to... Jako nejvíce mi tam líbí ty obrázky v pozadí, kam jedu. Jsou docela široký, že tady je vidět, že je tam to moře a paneláky a když se to posune na stranu, tak tam jsou lesy. To je fajn, že to není jenom ten jeden kousek toho obrázku. No ale jinak to nemá žádnou hratelnost. Jo. Když okamžitě vybouknu, všichni mi předjedou. Nic nemůžu vytočit. Jako tu zatáčku jediný, že tady můžu vytočit je motor. Ten booster nevím, proč tam má ty tečky. Já jsem myslel, že jako budou ubejvat. No a když to mám 97 kol ještě. Musím to rozjet na dvojku. To jsem zkoušel ale 10x. To nejde. Nejde to. Takže nevím, co to má být, k čemu to má být, co to má znamenat. No a já tomu musím dát, i když je to takhle hezky animovaná ta silnice. Ta se mi opravdu líbí. To je úplně parádní. Ale je to vlastně k ničemu. Když já jedu z tratě, tak můžu maximálně sem. Tak tomu budu muset dát odpad. Takovýhle hře s takovou krásnou silnicí animovanou. Ale to není hra tohleto. Jako je to hra, ale nedá se to hrát. Bych tady musel jezdit za jedna. Bych někam někdy dojel. A ani tak tam nedojedu, protože mě sejmou. No takže to je všechno. Já to teda vypínám a půjdu losovat hru na příště. Musím si narovnat kameru, protože ji mám úplně shaderem. Potom odstraním grid start. Ze seznamu. No a potom snížím posílení platform. Tohle nechci, jsem to šoupnu a vylosuju platformu. A to bude, co to bude? PlayStation. Z PlayStationa. Tam je jenom 1000 her, to bude rychlý. No, tak objevují se. No. No a Amiga má 3000 her. A tam to není 3x tak dlouhý, tam je to 10x nebo víckrát tak dlouhý. To čekání. Čím víc her nebo záznamů do losovadla, tím to ještě víc čeká, než by mělo. Takže já losuju hru z PlayStationa, kterou budu hrát příště. A to bude hra, která se nazývá Vampire Hunter D.
Předpokládám, že to bude hra s... Počkat. Z třetího pohledu to nebude. To na PlayStation 1 asi moc... Jo, bylo taky. Tak si myslím, že to bude vypadat. Ale nevím. Já se neměl dávat skrývat. A jo, je to rychlý. A ještě radši dva náhradníky, kdyby něco. ATV Mania. Hele, to by mohlo být něco s nějakýma autama. Terénníma. A druhý náhradník. Disney Presents Tigers, Honey, Hunt. No. Nebude to náhodou o tom tygrovi z Medvídka Pů? To nevím, ale každopádně, když je tam Disney, tak to asi nedopadne nejlíp. To znamená, že je to hra podle někoho, kdo hry nedělá. To nedopadá dobře. Jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí. Je i pod videem jako klikací odkaz. Můžete si tam pořídit nějaký odměny, tím mě podpořit. A zároveň získat odznak s nějakou schopností tady pod video. Na 30 her. Podpořit nějakou platformu, která se bude častěji losovat. A nebo pořídit hru na přání. A příště budu hrát teda na PlayStationu Vampire Hunter D. Nevím proč D. Každopádně... Ale já si myslím, že to bude z třetí pohledu třetí osoby, jenom protože nějaká vampire hra tak, to tak měla. Ale to nebyla tahle. Tuhle tu neznám. Takže to nemusí být vůbec ono. Nic takovýho. Takže jsem na to zvědavý. Jak to bude vypadat. Ale jako takovýhle hry asi tak bývají. Že jsou takhle z tohohle pohledu, protože na vlastní oči by to asi nebylo, ale to může být strategie, to je taky nesmysl. Ale co jiného by to bylo, že tam nejvíc her bylo takhle podobně, buď na vlastní oči, nebo z třetího pohledu, anebo to bylo úplně něco jiného, jako třeba auta a podobně. A tam bylo všechno, takže to nejde odhadnout, ale myslím si to, takže to tak třeba nebude. No a náhradníky, tohle bych chtěl zkusit, to druhý. To zní jako nějaký auta a tohle zní špatně. Teda jako proč by vlastně tygr šel po nějakým medu? No, to nás nemusí zajímat, protože nás bude zajímat tohle, tam budeme chodit po nějaký krvi. My jsme vampíři asi. To se uvidí. Takže příště.